Na to, jaké tady přes noc padaly teplotní rekordy, je tady v tuto chvíli ještě relativně teplo, alespoň podle tohoto teploměru, na kterém je minus 14 stupňů Celsia. Lze ale očekávat, že ještě do večera se hodně ochladí. Podle meteorologů bude navíc ještě hůře, protože ke konci týdne se má vyjasnit, tudíž ty teploty spadnou tady na Šumavě až k minus 40 stupňům Celsia. My jsme si pro vás připravili takový malý test. Já v tuto chvíli naliji vodu do této nádoby. Za 2,5 hodiny se vám opět přihlásíme, aby jsme se podívali, co vlastně ten s tou vodou udělal. No a teď už se pojďme poslechnout meteorologa, co nás vlastně v ty následující dny čeká. Sami se můžete přesvědčit, co mráz během 2 hodin s vodou udělal. A bude prý hůř.